koncem února se na brněnském výstavišti konaly prestižní mezinárodní stavební veletrhy Brno 2019 společně s veletrhem nábytku a interiérového designu Mobitex. Této unikátní přehlídky světových trendů se i tentokrát zúčastnili nejen významní hráči v oboru, ale především firmy zaměřené na inovace. Právě zmíněné inovace a trendy v oblasti stavebnictví a bydlení sem přilákaly 10 000 návštěvníků. Zcela v duchu své již mnohaleté tradice měla podle vyjádření mnoha návštěvníků suverénně nejvýraznější a zároveň nejpůsobivější expozici na celém veletrhu společnost Safronbets. Zážitek z návštěvy této expozice doplnila živá hudba a skvělá péče o každého zákazníka. Vše bylo podřízeno firemnímu heslu Splňte si sny o dokonalém spánku. Aby byl pocit ještě dokonalejší, zdobily stánek umělecké předměty, které dotvářely celkový design. Zárukou té nejvyšší kvality výrobků společnosti Safronbets jsou ty nejlepší přírodní materiály, které jsou dováženy z celého světa. Jedná se o prověřené přírodní materiály, jako jsou pravé koňské žíně, vlna, bavlna a masivní dřevo ze švédské borovice. Vybrat si můžete nejen barvu látky, ale také různé možnosti provedení. Zažijte skvělé pohodlí za opravdu jedinečnou cenu. Vámi vybraná postel tak bude dlouhé roky funkční a vy si můžete užívat pohodlný a zdravý spánek. Na veletrhu pak bylo možné postele Safron získat za jedinečnou cenu. Doplňkem vámi vybrané postele mohou být v krásných tónech vyladěné přikrývky, polštáře či přehozy. Právě luxusní polštáře byly letošní odměnou pro výherce soutěže, kterou společnost Safronbets pořádala na letošním veletrhu Mobitex. Během celého roku můžete navštívit prodejny Safron v Brně a v Praze. Gratulujeme společnosti Safronbets ke skvělé prezentaci a jejich zákazníkům přejeme splnění snů o dokonalém spánku.